Dobrý den a pěkně vítám na dalším z bodů programu, který připravila Sanefilm Česká televize. Moc bych poprosil jen o světlo, já se zrovna chystám představit prezentující, tak tady vidíte. Pak určitě se prosím zasnout z té prezentace nebo z toho představení toho projektu, o kterém tady bude řešit, co máte. Ten projekt se týká opět Dčka, respektive webových stránek Dčka. Vzniknul z důvodu výročí narození 700 let od narození Karla IV., který se věnuje jaká instituce, takže i Dčko, bylo speciální interaktivní komiks o Karlu IV. Tady početná delegace, která to rozvine, to nebudu natáhnout, vedoucí dětského portálu Štěpánka Sumková, Dana Kraji. Výtvarník, autor vlastně veškerý tý krásný animace, kterou vidíte, Matyáš Trnka. A pak je někdo projektový Tomáš Fomín, nebo je ještě pořád. A je tam moc důležitá složka programační, a to je odstavil Josef Duda. To samozřejmě je nějak udělatá prezentace, když se budete chtít cokoliv zeptat. Neváhejte. Já třeba jsem Štěpánce. Dobrý den. Já začnu jenom stručným představením toho projektu. Ono to vypadá, že je nás tady hodně, ale je to proto, že aby to povídání bylo zajímavé, abychom mohli odpovídat na všechny možné i nemožné konkrétní dotazy, které budete mít, tak jsem chtěla, aby tady byl vlastně za každou část toho projektu někdo zodpovědný. Chtěla bych jenom říct, že my se na Dčku, na webu Dčka věnujeme dětem a vzdělávacím projektům od jeho počátku. A naším cílem je děti bavit, ale tak, aby to něco jim přineslo. To znamená, že věříme tomu, že se dá dětem sdělit nějaká zásadní informace, dá se děti něco naučit a nemusí to být nuda a může je to i bavit, což už jsme párkrát si vyzkoušeli. Určitě jsme věděli, že chceme ke Karlovi pro děti něco připravit. Nevěděli jsme úplně ze začátku, jak to uchopit, ale věděli jsme 100%, že chceme dětem přiblížit Karla IV. Ne jako nějaký obrázek nebo ikonu z učebnice, která působí trošku strnule a možná i odtažitě. A věděli jsme, že každopádně chceme dětem ho přiblížit jako člověka, který měl vlastně velmi dobrodružný život, který byl velmi zajímavý a chtěli jsme to udělat příběhem, který vykreslí Karla jako živoucí osobu a bytost. Došli jsme k tomu, že ideální bude interaktivní online komiks a i to byl jeden z důvodů, proč jsme oslovili Matyáše Trnku. A jsme velmi rádi, že se k nám přidal na tento projekt. Snažili jsme se propojit vzdělávací obsah. Došli jsme k tomu, že tam nikde nebudou žádné tabulky ani číslové osy a že vlastně všechno, co chceme o Karlovi IV. Sdělíme skrz ten příběh, kterém bude mluvit za chvilku Tomáš. A že se pokusíme prostě celé to jádro našeho sdělení neroztříštit do mnoha stránek, ale že prostě bude součástí toho příběhu. A abychom vlastně ten projekt nepodcenili v žádné složce, tak jsme přizvali kromě Matyáše na výtvarno, jsme přizvali ještě hudební skupinu Pong, protože když jsme přemýšleli o hudební složce toho projektu, tak jsme samozřejmě prošli přemýšlení od autentické středověké muziky až po nějakou moderní, v podstatě filmovou, a došli jsme k tomu, že nám asi nejlíp poslouží akustická muzika
si budete moct za chvíli posoudit, jestli vám to bude připadat stejně trefné jako nám. Postavy nám mluvili, nechtěli jsme sahat daleko, protože Česká televize zároveň připravila ke Karlovi IV. Film, který se jmenuje Hlas pro římského krále, který bude mít premiéru teď 15. května. Tak jsme si řekli, že vlastně využijeme toho, že casting už udělal někdo za nás. A hlasy našim postavičkám propůjčili ve velké většině herci, kteří hrají ve filmu. To znamená pro nás asi nejdůležitější Krištof Hádek, který představuje Karla IV. Ve filmu, tak ho i namluvil v našem komiksu. Já asi předám slovo Tomášovi, který promluví o příběhu a zároveň se pokusíme jenom ještě řeknu, že v tuhle chvíli je projekt těsně před spuštěním. Spouštíme ho, protože to výročí připadá na 14. května, tak my máme ještě týden práce před sebou. Což sice vypadá jako, že už je krátká doba, ale přesto nás čeká ještě zásadní kus práce, takže všechno, co uvidíte, je vlastně v tuhle chvíli jenom rozpracovaný materiál. Nedoufám, že už si z toho obrázek uděláte, ale říkám to proto, abyste věděli, že to, co tady uvidíte, protože jsme původně ani nechtěli sem s tím jet, protože jsme věděli, že to bude těsně před doleštěním, ale pak zase nám přišlo líto sem zrovna s tímhle projektem nejet jenom kvůli tomu, že ještě neuvidíte v plné parádě tu stránku se vším všudy. Nicméně obrázek o tom, jak to bude vypadat, se určitě uděláte. Já děkuji Štěpánce, že řekl všechno, co jsem chtěl říct já a připravil mi tak pevnou pod nohama navazující povídání. Tak budu teda v tom případě trošku improvizovat. Chtěl jsem doplnit to, když Štěpánka vlastně vymyslela, že bychom mohli to karlovské výročí zpracovat tou formou komiksu, tak jsme mohli tehdy předpokládat, a opravdu se to stalo, že nebudeme jediný, kdo se toho tématu tímhle způsobem chopí. V tuhle chvíli eviduji asi 3 konkurenční komiksové příběhy, které vznikly a v těchto dnech více na ně vychází. Ale my máme tu výhodu, protože děláme na Dčku a nejsme svázáni pouze tím papírovým médiem, takže jsme si mohli do toho našeho projektu vymyslet ještě hlavní část, kterou si každý hráč může prožít sám za sebe a právě, že si může prožít ten Karlův život od jeho narození až po smrt v podstatě v první osobě, jako by to bylo on. A proto náš komiks je založen na principu, že se v něm střídá takovéhle sledy obrázků, to je zrovna Plivanec Jana Lucemburského, a ten se střídá z herní částí, kdy máte pod sebou koníčka a jedete po Evropě a přemysťujete se z jednoho důležitého místa Karlova života na druhé místo. Ten koníček, jako vidíte, je zajímavý v tom, že se na něm nesedí, ale Karel ho má nasazen jako takovou tu plovací kachničku kolem sebe. To je taková naše taková roztomilost, kterou jsme si od začátku zamilovali a podrželi jsme ji tam po celou dobu toho projektu, přestože původně byla víceméně asi jenom pracovní. A ta... Já jenom chci doplnit jednu důležitou věc. Povšimněte si prosím, když jsme původně úplně, než jsme Dčkové vůbec vytvořili, tak jsme testovali s dětmi a ptali jsme se jich, co chtějí na webu a říkali často chlapičci krutý řezačky, drsný střílečky. My tímhle chceme ukázat, že i krutá řezačka může být docela poetická, že ji dětem dopřejeme. To je pravda, tady se nařežete docela hodně a dokonce teda na poslední chvíli to bylo změněno, já jsem byl za to, že by se mohli řezat i mniši, ale dnes by to bylo zakázáno, ale aby jsme byli aspoň trošku historicky autentičtí, protože Karel IV. Se dožil 72 let, tak a aby nám neumřel po cestě, tak ve chvíli, kdy se dostane do úzkých, tak přichází svatá Kateřina, jeho životní patron a ochránce a těsně před tou úplnou smrtí ho zachrání a odnese ho na svých křídlech na místo poslední sejlu hry.
Jo, takže ve hře se tedy podobným způsobem střídá ten koníček s těmi komiksy a každý ten komiks je zasazen do nějakého města, ve kterém Karel prožil svůj život. Začínáme na Křivoplátu, kde prožil své nelehké dětství, kdy byl vězněm svého otce, když to řeknu zjednodušeně. Potom se přesouváme do Paříže, kde byl vzdělán, do Itálie, kde zažil své první bojové zkušenosti, pak například do Prahy, kde si vlastně pravděpodobně stanovil ten svůj životní cíl udělat z Prahy střed tehdejšího známého světa, křesťanského, tedy tehdejšího v podstatě jediného. A teď právě tady třeba sledujeme Avignonskou kapitolu, kde je na konspirační schůzce s papežem, který tehdy sídlil mimo jiné v Avignonu, protože ze složitých historických důvodů. A abych nemluvil zbytečně dlouho, tak my bychom vám pustili tu pražskou kapitolu, která se hodí v tom smyslu, že Karel na ní jede z italské Parmy, tudíž z jihu, a je docela dobře možné, že jel přes Třeboň, takže se na to podíváme i se zvukem. Do Prahy je to ještě kus cesty. Přespíme radši na některém z našich královských hradů. Jménem krále Jana, otevřte bránu. Hrad je kráž, dajete odstup. Co se to v Čechách stalo? Raději rychle do Prahy. Sama. Zaveď mě ke královně Elišce. Ano, pane, pojďte za mnou. Ale víte, pane, že vaše matka je už 3 roky na pravdě boží? Často si lámala hlavu, proč jí nepíšete. Útěchu hledala v pomoci se stavbou našeho kláštera. Zase nenapsal, co? Čert ví, co lepšího má. Kam nás to strčili? To si ke královu synovi nemůžou dovolit. Tady v Čechách nejsem nikdo. Jsem jen chudák, bez střechy nad hlavou. Vrátím se k otci, Pušku. Za nocleh a ustájení, prosím, příspěvek na náš klášter. Hned to bude. Co to? Aha, tátův dopis. Karle, odpust mi, že jsem ti to pomamně neřekl. Byl to pro mě těžký boj. Drž za mě otěže království. Eliška by si to tak řekl. Jmenuj tě svým zástupcem. Jan. Máme vlastně 2 módy. Buď je možné si komiks nechat přehrát a jenom se na něj v podstatě neaktivně nebo aktivně dívat, ale bez vlastního přičinění nechat ještě ty krásky. A nebo to víc asi komiksový mód, přehrávání, kdy si sám člověk redukuje to, jak rychle. Tady jsme si to nakreslili.
To my, sami. My, Karel. Co tomu říkáte? To je všechno moc hezké, pane Markravě. Postavíme, založíme, koupíme, ale čím to zaplatíme? To je všechno moc hezké, pane Markravě. Postavíme, založíme, koupíme, ale čím to zaplatíme? Karle, stal jsem se papežem. Přijďte s otcem za mnou, potřebuji vaši pomoc. Pierre Rozier. Tady máte něco pro začátek. Pusťte se do díla. A teď mě omluvte, pak ještě. Když jste se seznámili s obrázkou, estetikou našeho příběhu, tak si myslím, že nejvyšší čas, aby jsem dal mikrofon Matyášovi, který vám řekl o tom, jak se s problémem vypořádal. Dobrý den. Jsem rád, že jste nazval rovnou problémem. No, tak já jsem se zhostil výtvarné stránky komiksu z toho důvodu, že se trošku komiksu věnuju a dělal jsem předtím interaktivní komiks a jsem teda rád, že mě Dčko oslovilo a jsem rád, že jsem vůbec se natrefil na tuto skupinu v rámci České televize, která vlastně se věnuje podobným projektům, které jsou pro mě až na hranici experimentu a nějak to tam prochází, což je úplně skvělý. Takže je možné, aby vznikla takováhle věc, jako takovýhle interaktivní komiks, který pořád je takový jako pojem interaktivní komiks, je jich čím dál víc a každý vypadá jinak, je to vlastně pokaždý nějaká jiná podoba, což mě baví, že tady vlastně opravdu jsme se dostali až na hranici nějaký té hry počítačové, což jsme viděli předtím, kdy tam Karel běhá s tím koníkem a zároveň je to prokládaný tady těma obrázkama klasickýma komiksovými, tak je to opravdu zase další hraniční projekt, od všeho něco, zároveň nic a zároveň všechno. My tomu pracovně nazýváme GameX, což se nám tak jako líbilo, že bychom to mohli jako propagovat, pak jsme říkali, že to není úplně... Dneska jsme se shodli na to, že na to není společnost připravená, aby se něco jmenovalo GameX. To tam neprošlo prostě, no. Tak třeba budou vznikat podobné GameXy. No, tak k tomu kreslení, jak je mým takovým zvykem, nevím, jestli dobrým nebo špatným, ale rozhodl jsem se, že to budu zase kreslit celý na papír, tuškou, perem, štětcem. Z několika důvodů. Za prvý, protože je mi to blízký, tu práci mám radši než počítačovou grafiku a kresbu. Za druhý, proto je to relativně rychlá metoda. My jsme tady museli opravdu tady v komiksu 9 kapitol, který dohromady dávají asi 400 komiksových obrázků. Tak aby se to všechno stihlo, tak jsem si koupil tlustý štětec a prostě se to jelo takovou až ne skicovou metodou, ale takovou jako docela uvolněnou kresbou. A pak mi to nějak jako připadalo smysluplný, že v rámci toho, že se to teda týká toho Karla IV., je to nějaká doba historická, jako sama o sobě výtvarně dost specifická, gotická kresba, iluminace, všechno, tak jsem si říkal, že to prostě k tomu sedí ten papír. Takže to vlastně celý vzniklo, je toho prostě taková hromada obrázků a všechno to samozřejmě skenujeme, pak to prochází nějakou postprodukcí, kterou vlastně má zapříčinit to, aby vlastně se nestratila z toho nějaká ta rukodělnost a aby se tam do toho dostala ta interaktivita, kdy je možný na to, co jsme tady viděli, to se tady jako přehrálo, ale ono je tam možný jako různě klikat. Má to vlastně tu interaktivitu v sobě, to má zakomponovanou docela hodně. No a
já jsem se právě toho Karla snažil, mi se prostě ten projekt líbí celý v tom, že se snaží toho Karla nějakým způsobem srazit z toho jeho takového piedestalu, kdy to byl prostě Karel, velký český největší Čech, nebo co to vyhrál, nebo nevím, jestli to vyhrál, nebo co takový prostě jako zpošťovaná persona. Tak my jsme ho trošku jako z toho piedestalu se snažili jako schodit, proto i tam třeba běhá v tom koníku, což teda není můj nápad, to jsem ukradl z jedné z té 8bitové počítačové hry, což se hodilo, protože on se líp animuje, když tam jsou jenom 2 nohy, než kdyby tam byl na tom koni, opravdu to bylo 6 nohou dohromady, tak jsme se to i zjednodušili. A tak je to takový, snažili jsme se to udělat jako takový Karla, takového kluka, kterýho známe ze školy, ze školky, takový jako kámoš, s kterým prostě si projde tím jeho příběhem. Stejně všichni jako víme, že na závěr umře, tak je to jako tak moc překvapení, jaké nebude. Takže jsme se spíš jako snažili udělat tak, jako, že prostě s tím Karlem jako běháme po Evropě a je to takový, prostě potkáme ho, setkáme se s ním poprvé jako novorozeně a je to takový kluk, s kterým vyrůstáme, rostou mu fousky postupně v různých kapitolách, stárne a i vlastně ta jeho typologie, jak jsem ho tak jako navrhoval a kreslil, tak jsem se tam pokoušel dostat jako zároveň to, aby jsme ho měli jako rádi, aby se nám líbil, zároveň, aby byl lehce něčím přísnej, jako protože přece jenom jako král to byl, a zároveň byl tak jako trošku jako strhaný, protože má tady furt ty plícní kosti lezí, jakože prostě fakt toho měl hodně. A byl jako docela často unavený, spousta zranění, který mi prošel, takže a nějak by se tam mělo odrážet i ta doba jako nelehká, že prostě vždycky po souboji spadl z koně a byl potom jako třeba v jiný kapitole s rovnátkama. Jo, my jsme tam potřebovali občas udělat nějaké věci, aby tomu jako rozuměl, aby jako transponovat to pro děti do dnešní doby, takže jsme si vypůjčovali věci, které za Karla nebyly, ale například právě, takže má rovnátka, jakože prostě má zdrátovanou pusu, jezdí tam na invalidním vozíku, který v tu dobu taky nebyl. Když slaví narozeniny, tak dostává dort se svíčkama, takže taková licence, kdy jsme si dovolili trošku, ačkoliv je to velmi faktograficky vlastně přesný, se snažíme, tak nějakou licenci jsme potřebovali, aby to bylo sdělnější pro děti. No tak je to takový jako konglomerát, taková jako směska, ano, jako směska faktů, aby to teda děti nebavilo, tak je to zabalený do toho komiksu, do té hry a zároveň je tam spousta takových narážek na moderní dobu. A ještě poslední věc, co třeba jako řeknu jako zajímavost, ono by se o tom samozřejmě dalo mluvit dlouho, ale zajímavost třeba výtvarná, jako referenční obrázky, nebo často jsem tam vycházel opravdu z nějakých původních ilustrací, iluminací, který vlastně opravdu vlastně jsem jenom překreslil do toho nového výtvarného stylu, což i často jako prostě v té kompozici je to vidět, jako mě baví ta gotická kompozice, takový, jak oni s tou perspektivou úplně jako nepracovali, tak jak jsme na to zvyklí dneska, takže když potřebovali udělat, že nějaká postava je významnější než jiná, tak ji akorát zvětšili, takže to často musí být disproporčně, což mi nahrává, protože samozřejmě jako já s tou svou kresbou často jsem se tam jako schoval v tom, že můžu říct, že jsem to nenakreslil špatně, ale že prostě to je jako gotická stylizace, takže tam jako se schová spousta věcí. No, já mluvím dlouho, už já předám mikrofon Pepovi, programátorovi, který vám řekne k tomu těm střehům něco asi, no. Poodhalí trošku střehu. Dobré, vás tím asi nebudu moc unavovat, protože to bylo spíš na přednášku někam na ČVUT. Takže kdybyste chtěli něco vědět o převodu, vytváření 3D efektů ve 2D, simulací podobně, tak si spíš tady někde chytíte. Můžete se o tom mluvit osobně. Navíc naše oddělení, nám se říká oddělení artistů, takže jako veřejné vystupování a vůbec mluvení není úplně naše kafe. Ale každopádně já si tohoto projektu strašně vážím a jsem i rád, že Štěpánka myslí na naše zdraví, protože přece jenom řeč programátorů a animátorů je úplně jiná. A většinou to po mailu a telefonu úplně nefunguje. Když máte animační oddělení přes půl České televize, tak se docela naběháme. Takže já vlastně teď jsem mohl vysadit své večerní běhy a doběhám se to během dne. A co bych ještě tak
Já opravdu spíš, pokud někoho zajímá technická stránka, tak se ptejte, ale vyřešíme to spíš osobně. Opravdu všichni prosazen z toho, tak nebudu zabíhat do krásky kódu a podobné věci. Co jsem trošku zamýšlel, ale asi nebude ideální, takže tak já třeba s Tomášem, protože má něco důležitý, ale vůbec jsem to nechtěl si z ruky, takže se omlouvám vám všem za to, že Pepu už nemusíte a takový za to, že jsem to udělal. Já si nebudu, že jsem neřekl, co je vlastně cílem naší hry. Je to kromě toho, že prožijete ten život s Karlem, nebo rozhodněte až po kariéru vrchol císařské korunovace, tak vy máte možnost po cestě sbírat pražské groše a za to si budujete Prahu. A zároveň jsme se tam pokusili úspěšně dostat Karlovu vášeň, která spočívala ve sběru relikví. Kdo neví, co to je, tak to jsou ostatky svatých. A oni to tehdy sbírali ze stejnou vášní, jako dneska se sbírá známky nebo Lego. A přestože to může pro někoho být možná trošku děsivá představa, že máte doma něčí kost. A přišlo nám to zábavný a velmi typický pro tu dobu, takže jsme to tam dali. Takže vy máte za úkol kromě vybudování Prahy ještě se sbírat asi 16 kusů ostatků různých svědců z celé Evropy. A krom toho máte za úkol se setkat s 15 významnými osobami tehdejší historie. A to na takzvaných kartách setkání, které právě sbíráte v těch komiksových okénkách ve chvíli, pokud jste pozorní, ve chvíli, kdy se s někým důležitým setkáte. Tak to jenom, aby zůstalo aby to zmínil, a ještě pán se to asi vrátí teď. Já chci jenom říct, že to, co Matyáš tady říkal, že jsme se pokusili z Karlova setřást pavučiny a prach a nebylo toho jako nějakou prostě zkostnatělou bisku, které všichni zblíží. Tak na druhou stranu ale chci říct, že jsme k němu přistupovali samozřejmě s velkou úctou, protože třeba Tomáš za ten 3/4 rok, co na tom pracujeme, tak nastudoval možný i nemožný. Účastnili jsme se třeba seminářů v anatomickém ústavu, hodně zranění Karla IV. Takže troufám si říct, že přestože jsme se snažili, aby v komiksu Karel byl jako hrdina živoucí a pro děti zábavný a zajímavý, tak si myslím, že tam je opravdu maximum možných informací a všeho, co jsme se o Karlovi dozvěděli, a snažili jsme se ho prostě přiblížit tak, jaký snad byl, co se dá soudit podle toho, co všechno se o něm dneska dochovalo a co o něm víme. Mám na vás poslední vlastně otázku. My ke Karlovi připravili jsme ještě, vzhledem k tomu, že máme originální tu odponku, tak jsme si řekli, že by byl hřích neudělat pro děti o Karlovi písničku. A máme tady takový hrubý střih polotovar klipu, který k tomu komiksu vznikl, který doufáme poběží na Dčku. A teď je otázka, že jsme tak přemýšleli, jestli ho pustit nebo nepustit. Chcete ho vidět, přestože není ve finálním stavu a je v hrubém střihu? Ano. Tak tím myslím, že zakončíme představení Karla IV., kterému říkáme KIF, Boží král. Mládenečka na stráni, loupežníci nahání, z mládenečka bude král, labkové pochytání. Když byl ještě maličký, zamkli ho do věžičky, otec král se syna bál, synek zatnul pěstičky. Co pak je to za krále, proč má pořád na mále,
tohle je achievement. A teď vám ještě ukážu ty achievementy, ty jsou tady skladovaný v menu. Který jsem získal. A oni slouží jako takový DJský zase nástroj, takový prostě hra. Takže si to můžu jako rozjet. Všechny smyčky pasují ke všem, takže je to takový svobodný. Kam se podíváme ještě? Tady třeba k jezeru. Tady jsme už na poslední planetě. Asi z 5, je tam 5 velkých planet plus nějaký měsíčky. Menší. Jo. Hop. Tady žije v jeskyni takový zvíře, kterému my říkáme mravenečník, ale je to spíš takový lední medvěd skřížený s mravenečníkem. Tady je vidět ten náš princip, že to děláme takový hravý, že se tady na spoustu věcí dá kliknout a pohrát si s tím prostředím. Tady ho nic nezkouším. Tohle je tajná cesta do chrámu, který je okupovaný tím zlým skřetem. A jo, to už jsme vyhnali. No, já tady mám načtený pozice, takže tak jako hodně přeskakuju. Jestli vás to zajímalo, tak si to projděte pak sami, to je asi lepší. Tady jsem ještě chtěl ukázat, v průběhu hry jsme našli 2 takové knihy, který vypráví nějaký příběh o nějaké historii, která předcházela tomu, co se děje ve hře. To je takový další jako rozměr. Tady je ten konstruktér, který nám pomohl postavit tu raketu, ale předtím vytvořil něco jiného, takový 4 mniši a tak dále. Do toho příběhu nechci moc zabíhat a úplně vám to ukazit, kdyby náhodou jsem našel někdo, kdo by si to chtěl pak zahrát, tak by to mělo ještě smysl. A kromě těchto 2 knih, achievementů, tak tady máme ještě nápovědu. Když by vám to nešlo a byli byste úplně zaseknutí, neviděli si rady, tak tady je
taková kniha, která se odemyká jednoduchým puzzlem, hodně jednoduchým, která je takový, aby vás to odradilo to nezneužívat pořád. No a tady je prostě taková nakreslená přímo úplně explicitně, řekl, ta napověda, co tam máte dělat v každé dané lokaci. Ale jako někdy mají lidi problém rozluštit i toto. Což nechápu. Tady se ještě podíváme třeba tu. Tady jsem vyhodil jako kouli a chtěl vám ukázat, na co použijeme. Koule je výbušná, takový malý hint. Jsme vystřelili měsíček na oběžnou dráhu, který je spadený. Tím jsme ho národně pomohli. Já myslím, že to by mohlo stačit jako ukázku. Teď bych přešel další části přednášky. Máme 20 minut zhruba. Tak musím to říct nějak strašně rychle. Chtěl jsem vám ukázat, jak jsme to vytvářeli, tu hru. Tak nějak takhle. To jsou... Tu hru jsem vymýšlel já, a takže to úplně můj projekt a ty mý kolegové už v podstatě nedělali skoro nic, jenom že to vytvořili. Takhle vypadají ty moje návrhy. Některé jsou přehlednější, ale teda tyhle návrhy já dělám jenom sám pro sebe, protože nevím, jestli tohle někdo vytvořil. To jsou ty mý notýsky, o kterých mluvil Jára Plachý v předchozí přednášce, jestli jste tady byli. Z těch nápadů, které já nějak dám dohromady, nebudu zapínat do podrobností, potom splácám takový design dokumenty, toto je jeden z nich, který dělám ve Photoshopu pěkně, a jsou to prostě PSDčka, jsou to vrstev, vypadá to jako jednoduše kočmárenice, ale těch vrstev je tam dost a v podstatě obsahují veškeré jako potřebné informace. Kromě toho je tam nějaký textový soubor a tak dále. To vypadá nějak takhle. A teď se dostáváme k výtvarničení, vizuální stránka. Tu dělá u Samorostu a u Machinárie Áda Lachman. Tenhle člověk na své pracovně
pracuje v Pardubicích, tohle je jeho další studio, protože kromě digitální malování ještě dělá sochy a maluje olejem a kutí, všechno možné. Takže vlastně ty tvorba pozadí a vůbec všeho těch grafických asetů, vždycky jaká výjimkačka mezi náma dvěma, jaká komunikace, posíláme si obrázky a tady je vidět jako ten začátek a konec. Tady je další jako dobrý příklad. To jsme vymýšleli plagát na tu hru, krásný, prostě, jak to měl fakt reprezentovat, to dílo, tak jsem to vymyslel vším všudy a jako vidíte tam ty scenéry a všechno. A už tam pak jenom dodal pár detailů. Kdy to bylo ono. A tady je zajímavý, jak jsme vlastně vytvářeli ten výtvarný styl pro Samorost. Zatímco toto je obrázek, jak Áda vytvářel machinárium, kreslil, tak to celý dělal levou rukou, protože je pravák, aby to bylo taky rozechvělý. A kreslil to tužkou obyčejnou na papír, takže celá hra opravdu vznikla na papíře. Tady je výsledek a ta kresba rozechvěla je tam schválně jako přiznaná, viditelná, i když je obohacená na spoustu textur a stínování a barvování tušetu, spousty postprodukce. Tak Samorostu jsme chtěli od začátku něco jiného. Nechtěli jsme takový přiznaný výtvarný styl, chtěli jsme, aby to bylo spíš takový jako co nejrealističtější, ale zároveň ne fotorealistický, ale jako, aby to mělo tu poetiku malovanou. Tak to je celkem oříšek. Tak jsme si řekli, že to vytvoříme, nějak na to dojdeme. Trvalo to asi 3 měsíce vytvořit ten výtvarný styl a stvořili jsme ho tady na této lokaci. Tohle je teda ta moje skica a tady začala Áda už něco na tom dělat. Zkoušel teda použít podobnou metodu, jako byl udělaný Samorost 1 a 2, že jsou to fakt koláže z fotek. Tak to začal nějak tak lepit, ty houby. A pak to nějak vystínoval a výsledek byl takový nepříjemně slizký. Nelíbilo se nám to oběma. Tak zkusil tu variantu, jak teda se dělalo machinárium, jestli to není ta správná cesta, tužka na papír. Byla to ta správná cesta, no a pak to zkoušel ještě všelijak jinak. Tou nejpracnější metodou prostě malovat to digitálně a lepit tam ty textury strašně jako pečlivě, nepoužíval celé fotky, ale prostě fakt textury, malý kousky, tady jsou vidět různé textury, které použil na různé místa, kůže, zvířecí srst, mechy a podobně, výsledek. Takže ta metoda je prostě ta nejpracnější, možná skoro bych řekl, pro tu 2D grafiku. Tady je vidět ještě jiný přístup, který zkoušel pro tyhle skály, aby si to udělal ale trochu složitější, tak ty skály vymodeloval z hlíny, vyfotil, pak začal oblepovat texturama, což teda opravdu jako podařilo se mu vymyslet ještě složitější techniku. Ale z té pak naštěstí ustoupil a vlastně takhle jsou udělané 2 levely nebo 2 obrazovky a zbytek je už potom namalovaný digitálně. Vidět jako to hledání textury, jak jako strašně pracný proces. A neustále vlastně v téhle fázi, jestli tohleto, co vidíte, posíláme, diskutujeme, jsou ty parallaxní vrstvy, začali jsme s 3, na konci jsme skončili 10 nejvíce, protože to je náš styl práce, že všechno pořád komplikujeme a děláme složitější. Tady nějak, jak jsme vytvářeli postavičky, tohle jsou nějaké první verze, to se nám nelíbilo. Uvědomili jsme si, že ta postavička, protože ve hře je malinká, to potřeba ji hodně zjednodušit, aby tam těch detailů nebylo příliš, v malém rozměru to stejně nevyzní. Takže lepší, přišlo na to, že nejlepší je nakreslit tu postavičku fakt na úplně malinkatou kresbičku a teprve tu pak zvětšit na celou obrazovku a začít ji stínovat a vymakávat v teprve potom. Takže ten čajovodník, jak říkal, to je jenom jedna z mnoha
takovýchhle obrázků. Jako v podstatě každá postavička ve hře, každá potvůrka je docela složitý proces. Některé vznikají snadno, některé mnohem složitěji a hodně dlouho se o tom bavíme, než dostaneme k tomu výsledku. Byl Áda, pak v Samoerostu 3 jsou vlastně takový 3 základní jako grafický styly nebo výtvarný styly, které se tam nějak prolínají. Toto jsou moje kresby, které vlastně ten návod, jsou tam přímo použitý, jenom Áda to takhle ještě vytuněl. A taky jsem kreslil tyhle knížky. A je to záměrně jako odlehčený vlastně tím, je to jiný styl. Ještě jsem dělal tady tyhle sleeve obrázky. Teď se dostávám k animaci, to je další jako velmi důležitá součást té vizuální stránky. A animátor Václav Blín není jenom animátor, ale taky jako výtvarník svébytný, který má názor, ten do toho vnesl svůj pohled. Tím nemyslím v těch ploškových animacích, těch postaviček, ale ty duchy, ty vlastně si vymýšlel on a dělal tu vlastně ruční frame by frame animaci, okýnko po okýnku animaci. Možná bych tady mohl pustit animačky. Pardon, to jsem si připravil. To je... Tak toto vidíte, to jsou prostě klasické ploškové animace. Plošky připraví Áda vždycky a Václav to nejme. Václav je pak, to vypadat nemá. Václav je pak rozanimuje. A těch plošek je potřeba připravit vždycky strašné množství. Nejenom takhle ručičku, nožičku, ale třeba tenhle mních si sedá, takže je potřeba vytvořit ještě plošky tého sutany nebo toho roucha, když stojí, když sedí a něco ještě mezi tím. Tady třeba docela jako složitá animace, jak v nich byl, že vyškrábe na tu truhlu, tak to si myslím, že Václav vyřešil pěkně, elegantně. Ale je to taky docela pracný a nějak se to rozbíjí, ale nevím pěkně. No nic, to přeskáču, drak, uděláme kostřičky samozřejmě, všechno se to dělá ve flashi. Jo, tady je vidět, jak je to, jak jsme vlastně blázni úplně, protože tady tenhle výtah sjíždí dolů a já jsem si myslel, že to je prostě jednoduchý, se nakreslí výtah a pak prostě se nám posune úplně primitivní animace. Jenomže Áda řekl, že to nefunguje v perspektivě takhle. Mě by to nevadilo, já jsem tak navrhl, že to bude celý z podhledu a ono by to jakž tak fungovalo. I z toho důvodu ten výtah nesjíždí až úplně dolů na tu plošinu. Ale protože Áda je totální perfekcionista, tak řekl, že to udělá v perspektivě správně. A to znamená nakreslit tu plošinu takhle kolikrát, 8krát nebo 7krát znova. A vytvoří to ten dojem, že plošina sjíždí, máte to úplně primitivní animace a přitom je jako několik obrázků a ještě složitý animování. Hlavní postavička. A toto jsou ukázka některých univerzálních animací, které používáme v průběhu hry. Ještě víc. Ostatně. A kromě toho ještě spousta lokálních animací. No tady, jak jsme vytvářeli ty duchy, tak taky to prošlo nějakým vývojem. Václav, šlo to všelijak. Tohle je finální duch té kosmické želvy. A tohle je standardní animace, prostě opravdu kreslená okýnko po okýnku, nic neopakuje. Jo. Zpátky do prezentace.
Jo, kromě toho Václav dělal kromě ještě duchů, tak tady ty komunikační bubliny, jak jste si mohli všimnout, ve hře není použitý žádný text, ani vlastně žádný jazyk, žádný slova, nebo je úplně takový primitivní volání a citoslovce. Takže když nám chce nějaká postava něco sdělit, tak nám to musí sdělit takhle animací. Je to opět ta okýnko po okýnku animace, tak shrnutí těch 3 výtvarných stylů. Teď se dostávám k audiu jako důležitá věc. Já už to, že nemáme moc času, tak to vezmu rychle. Za hudbu je odpovědný člověk Tomáš Dvořák alias Floex. Není to jenom nějaký prostě hudebník, který bychom si najali ke konci projektu, jak to spousta, možná většina vývojářů dělá, ale on opravdu s náma spolupracuje úplně od začátku na tom projektu a mluví do toho designu a strašně se to zajímá a prostě plnohodnotná součást týmu. A ještě jsem vlastně neřekl, že u nás to funguje tak, že je nás 6 a všichni do všeho mluvíme, to je důležitý, že vlastně nakonec mám jako poslední slovo já, protože je dobrý, když někdo má to poslední slovo, ale hodně všechno diskutujeme a každý může všechno ovlivnit. A tohle je druhý Tomáš Dvořák, ten dělá ruchy, zvuky, je to náš vlastně produkční, stará se o finance, o manitě a o smlouvy a podobně. A jako zvukař je amatér, ale dělá, vlastně já už s ním spolupracuji v Gimplu už prostě 20 let, děláme spolu hry, dá se říct. Ale je to pořád jako zvukař amatér, a protože jsme chtěli posunout tu audio stránku celou jako úplně jako do maximální kvality, jako fakt AAA kvality, tak jsme ještě přizvali profesionálního zvukaře Matouš Kodík, ten tady před chvíli byl, zrovna odjel, který ho zná Floex, protože on nástrojuje desky už delší dobu a spoustě dalších českých kapel a to profík největší. Tak ten vlastně těm bruchům dal nějaký prostor a spíš produkovali, aby zněli perfektně a aby odráželi nějak tu lokaci, které jsou. A taky je zmasteroval ty zvuky s hudbou, aby to všechno se dělalo. Tady mám takový krátký dokumentík o vytváření hudby. Zvuku Samodost, tak vám ho pustím. Já tam trošku přeskáču, tam.
Tak, takhle jsme se bavili. A ještě se dostávám úplně k poslední části, a to je technologie. Programuje to tenhle ten člověk, David Oliva, alias Oldes, v Brně. Je to takový hippík, takový netypický programátor. A to vlastně může vám to připadat jako 2D hra, to je vlastně jednoduchý, ale ono není, je to prostě pekelně složitý.